klučičí noc. No a co budeme vůbec dělat? No, budeme jíst hodně bílkovin, máme pořádný svaly. Ne, mně se dneska jíst bílkoviny moc nechce, tak to hlavně neříkejte na Makancovi z fitka. No co, proč nechceš jíst, tady máš prasátko? To jíst a fakt nebudu, každopádně tohle není ani tak klučičí noc, to je spíš klučičí den, ale pořád bych to počítal, ne? Jo, však se za chvilku setmí. Podle mě bychom mohli dneska celý den hrát videohry, to je hodně klučičí nocovská věc. To je hodně trapný a nudný, pojďte za mnou, já mám nápad. Co? Co jako chceš dělat? Relay. No, kde se jde k tobě na střechu? Proč jako na střechu, to je nebezpečně, na střechu ta fakt nejdu, co tam jdete dělat? No, ty se můžeš jenom dívat, ale jo, tady to bude ideální, asi pojď za náma. Co tam jako děláte? No, oveska si dívej, pojď to udělat se mnou, uděláme takový backflip, jakože spadnem. A myslíš, že se mi to podaří? No, hlavně nesmí spadnout na hlavu, jinak umřeš, to se ti nesmí stát. Takže jako takhle dozadu a mám skočit, nebo co? No, tak musíš tady na kraj 3, 2, 1. Neudělal jsem moc brzo, au! Ovečka si, Riley, jste v pohodě, tohle nebyl moc dobrý nápad, já jsem vám říkal, že je to nebezpečný. Já jsem jim říkal, že z té střechy skákat nemají, teď je celá klučičí noc skažená. No to bylo fakt super, ovečka si. Jo, to bylo dobré, jako trošku jsem se bál a trošku to i bolelo, ale dobré. No to musím zopakovat. Ne, už se to opakovat nebude, teď už budeme hrát prostě hry. Já si chci zahrát hry Blockmina, tak to bude mnohem větší zábava. No tak tam něco zapni, no, když chceš. A že to hrajeme každý den. Jako hrajeme každý den, ale pořád je to zábava. No to teda nevím, mohli bychom dělat něco jinačího. Co chceš jako dělat jinačího na klučičí noci, než hrát hry, nic jiného mě nenapadá. Jo, pomlouvat a bavit se o holkách. O holkách, to je klučičí noc od slova kluk, sem holky nepatří. Však právě oni sem nepůjdou, ale my se o nich budeme bavit. Jo, to je fakt dobrý nápad, to bude zábava. Tak fajn, tak Riley, můžeš začít s tím bavením o holkách, můžeš si dát k tomu tohleto maso. Jo, díky, no, tak třeba holky, ty jsou takový hnědý a mají krátký vlasy, černý oči a velký uši. Co to povíš? Vídá oveska si. Já nevím. Taková holka podle mě ani neexistuje. O čem to jako mluvíš? Ty vlastně o holkách mluvit nedokážeš, ty totiž žádnou holku nemáš, co? Nebo se ti nějaká líbí, co? Co? Já žádnou nemám, já za to nemůžu. A líbí se ti nějaká? Líbí se mi Wendy. Wenda, oveska si, to je tvoje, ne? Ne, nijak si klidně zabere. Ona podle mě ani neví, že existuješ, Riley. No, tak to zjistím, když čísla ji napíšu a už to bude. Prosím tě, ne, radši nikomu nepiš, tak oveska si teď můžeš mluvit o holkách ty. Dej mi tady to číslo, prosím. Já ten číslo nemám, nechci s ním mít nic společného. Ach jo. Fuha, takže já jo. No, mně se líbí taková oranžová, takové hnědé vlasy má, hodně pracuje, ona je v laboratoři docela často. To mi jednu holku připomíná, ale no pokračuj. Nemá brýle, chodí do školy, ale má dobré známky, ona je fakt chytrá. Bylí docela kousek ode mě. Nemluví o Mii, Riley? No, já myslím, že to je Mia. Ne, to není Mia. Hej, takhle o Mii mluvit nebudeš, já vím, že se ti líbí, ale to moje holka, tak to nech. Nech mě být. Chápeš, já jinou holku nemám, takže Mia je moje a zapomeň na ní úplně. A kdyby jsi jako našel jináčí holku, tak mi Miu necháš, jo? Jako nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, jak bych si jako našel jináčí holku? Ty bys mi jako našel jináčí holku, proto abys mohl mít Miu. No, já si myslím, že by se to dalo dokázat. A jak bys to chtěl jako dokázat? No, já jsem třeba slyšel o tom, teďka na YouTube. Takový typek dal takový video o tom, že ve městě, když si chceš najít holku, jak je jako speciální soutěž, a když si vyhraješ, tak vyhraješ 1 milion diamantů. Cože? Takže já si najdu novou holku a ještě vyhraju 1 milion diamantů? Jo, ale podmínka je to, že si musíš najít tu holku, a když si nenajdeš, tak tě zabijou. Jdeme do toho, veska si. Jako jo, můžem. Takže já si najdu holku, dostanu 1 milion diamantů a ty si necháš možná Miu, ale o tom se ještě rozhodnu. No já si nechám Miu a dáš mi trošku diamantů. Tak jo, tak jdeme na to, takhle určitě nějakou holku zbalím. No ale počkej, ještě nejsou úplně oblečený na to. Jak jako nejsou oblečený na balení holek, ale vypadám dobře, ne? No počkej, já se tady podívám, já si jenom čuchnu.
Počkej, já jdu do toho bazénu se vyzvracet. Jako o něm špatně. No jako celkem jo, nicméně já ti hodím nějaký oblek, nevadí. Oblek by se hodil. Tak na, tady ber. A klobouk mít nebudu. Proč, jenom zkus. Tohle vypadá podle tebe dobře. Jo, jenom si zkusím to. Okay, tak nevím, můžeš se ho sundat. No, ne, tak já se ho nechám, tak jdeme balit holky. Klučičí balení holek, klučičí balení holek. Počkejte na mě, já jsem tam ještě něco vyřizoval. To už jsme jako tady. No vypadá to, že asi jo. Really, tohle je ono? No co to je za hnusný srdíčko, se mi vůbec nelíbí. Jako mě to celkem líbí, ale moc nechápu, o co se jedná. Ty tlačítka radši nemačky, nevíš, co dělají. Co to je za tlačítka, to je hustý, tady ne, tady asi ano, ano. Co děláš, že tam není ani žádná holka? Někdo jde! No, dobrý den, milí soutěžící. Tato soutěže budete mít 50 holek a musíte si vybrat, jaká půjde do dalšího kola a jaká nepůjde, tak. Já jsem ten soutěžící, já? Jo, pochaj ten, co soutěží. Já myslel, že budete všichni tři, ale tak jen bouchal. Moc mě těší. Já si taky soutěžit. Může jenom jeden, já chci ty diamanty pro sebe. A rozdělíš se, ne? To asi ne, a budu mít 50 přítelkyň. No a nebude tě chtít ani jedna. Oni právě mě chtějí, že proto sem přišli. Všem zelenou dát nemůžeš, to proti pravidlům. Některé musí dát tu červenou. Ale mě jich líto, nebudou smutný z toho, že jsem je nevybral. No, tak já nemusím vybrat tebe jako soutěžícího. Ne, klid, a co dělá teda zelený tlačítko a co červený? Zelený je pošle do dalšího kola a červený je vyřadí. A, jasně, chápu. A ty nemačkej ty tlačítka, jinak se pro tebe dojdu. Já se s těma hraju, to je fakt zábava. Nech toho, nebo uvidíš. Jo, Rilly, už to nezdržu, já se těším na ty holky. Tak holky čekají v backstage, za chvíli budou chodit jedna po druhé a to si budeš vybírat. Oni jsou tam všechny. No, jak ty chci vidět. Kam běží, já jedu klidně, tak se uži. Počkejte, mám ještě jednu otázku. Co chceš? Je hlavní vyhrát ten 1 milion diamantů? 1 milion diamantů a jedna holka. Dobře, přesně to jsem chtěl vědět. A ještě poslední věc, tohle máš, abys na ně líp viděl, občas musíš vidět fakt dobře. Jasně, chápu, já se nemůžu dočkat, doufám, že ten milion vyhraju, jako ty diamanty nutně potřebuju, jako sice mi ho mám, ale to je jedno, snad ty to nebude vadit. No tak, kde je první holka? Tady je, ahoj. Hoj. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Anastasia a strašně ráda mám psy. No, ty máš ráda psy? Jako hodně lidí má rádo psy, no. Jo, ale já mám psy nejradši mám buď teplé psy. To je hot dog, to není ze psa. A nebo psy, vidíš? Počkat, neděláš tady tyhle ty psy z těchto psů, že ne? Tak tohle je spávka, to je kdyby jejich kůže, jejich chlupy vznikne tady z tohohle. A to maso se nedá využít, tak ho dávám vždycky sem do teplého psa. Dobře, fajn, tak tohle už by asi o psech stačilo. A ty jsi mě teda chtěla hodně vidět? Jo, já jsem tady dneska došla svým novým autem. Se svým novým autem? No fajn, ale řekni mi něco o sobě, mě nezajímá, co máš za auto, ale spíš jaká seš ty? Já jsem hodná. Umím vařit, jak můžeš vidět, docela dobře. Ještě to neskusil, chceš to zkusit? Ne, zkoušet to fakt nechci, spíš mi ukaž to auto. Jaký auto vůbec máš? Já řídím tady svoje luxusní auto, takové ty ani podle mě nemáš. Co to jako je? To nejlepší auto, vidíš, on je strašně luxusní, ty se po mě moc chudý na něho. Ale když tohle ani není auto, to je dětská hračka. Jak to není auto, má to 4 kolesa a vzadu to má tady tyhle 2 motory. O můj bože, a o sobě mi tady nic víc neřekneš? No já jsem strašně hodná, milá, pěkná, chytrá, umím opravovat auta, jak vidíš, vařit, já jsem všestranná. To není auto a to není ani, tomu se nedá říkat jídlo, dávám červenou, jdeš domů, ahoj. Jak červenou, ty jedenou, můj bože. Vem si to jídlo toho psa. Můžeš se uklidnit. Hele, nebuď tak nepřímná, já se to nemůžu, že jsem tě vyřadil. Uklidni se, už na mě nemluv, ty jeden hnusáko, měj se.
Ahoj, jeď si kam chceš. Zdar. O můj bože, ta batá pěkně nepříjemná. Může jít další. Tak, už jsem tady. Jak se máš? Já se mám dobře. Jak se máš ty? No, já jsem taky dobře, protože čtu knížky. Podívej si, kolik jsem si jich přinesla. Počkej, proč u sebe nosíš jako tolik knížek? No, tady to jsou učebnice a tady mám i mezi tím knížky. Mám tady třeba deník mého poseroutky, nechci si to přečíst se mnou. Hej, zůstaň na pódiu, já nic číst nechci, vem si to. No a jak se vlastně jmenuje? Jmenuji se Vouchal, ale řekni mi, proč máš s tebou tolik knížek? No, protože pořád čtu, třeba cestou jsem přečetla 10 knížek. To zní zajímavě, ale mě číst knížky nebaví. No, tak to si trhni, jedno pometlo. Červená, běž pryč, vem si ty knížka, vypadni. Ne, ty máš nějaký dáneček ode mě. Já ty knížky stejně číst nebudu a už odejď, ať může jít někdo normální. Já tolik knížek nečtu a nebaví mě čtení. Jo, tak potom mi pošli dopis, lásko. Prosím tě, už běž. Červená, ahoj. O můj bože, co to chodí za lidi. Další. Tady tohle se fakt nedala vydržet. Ahoj. Tohle vypadá docela dobře. Ahoj. Já jsem sobí. Co? Jak jako jsi sobík? To moc nechápu. Tu nevidíš moji čepičku, já jsem sobík. To děláš jako zvuky soba? No jasný, já dělám zvuky sobík a dáš mi najít nějaké listí. Hele, zůstaň za tím plotem. Nádej mě najít listí. Tak tohle je fakt dost divná. Takže, jak se jmenuješ? Sobíci nemají jméno, já nejsem Santův sob. Co to povídáš? Ty jsi strašně divná, budu asi muset dát červenou. Ne, to nedávej, chudá sobík. Au, proč mě koušeš, to bolí. Dej mi zelenou. Dávám červenou, čau. Ještě se uvidím, mamině. Ty jsi fakt divná. Tam je divný, ty prase jedna. Jako já jsem prase, ale ty sob nejseš. Já jsem sob a ty mě závidíš, já nejsem tak tlustá. To ti tam nezávidím. Ona si o mě myslí, že jsem tlustá, ještě jsem jí dal červenou. No tak, kde je někdo další? Ti se tam pěkně dávají na čas. Je, ahoj, to tady pá dobře. Ahoj. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Chevron. No to je fakt hezký jméno, to je zahraniční, že? Jo, a hodně ženské. A co ty tak umíš? Ukaž mi nejlepší věc, co ty umíš. Nejlepší věc? Co se dá špatně rozhodnout, že umím tolik? Bo ti můžu ukázat můj suprový tanec. Ty jo, ukáž, to by ten tanec fakt hrozně služí, ty umíš skvěle tancovat, kde ses to naučila? Já se učím vždycky v průběhu života. Já si myslím, že já bych tě taky naučila spoustu věcí. Okej, to zní zajímavé a fakt ti to dá. Co umíš ještě dalšího? Potom se mi strašně dobře oblékat. Jo, jako fakt ti to sluší a ještě něco dalšího. Ten klobouk, ten vypadá hustě, to není klobouk, ne? Co to je nějaká čepice z čivavy? Ne, to je takhle z kola, nechci si šáhnu na můj kašmír. Jo, klidně si šáhnu, jo, je to fakt hebký. Dej mi to zelenou. No nevím, ještě jsi mě nepřesvědčila. Tak ještě sleduj, tady jsem takhle tak a voilà. Ty umíš backflip? Jo, a jestli budeme chtít někde jet, tak to nebude problém, protože stačí nasednout mojeho super auta. Tohle už je pravý auto, ne jako ta holka předtím, a umíš dobře řídit? Jaké pravé auto, tohle je to nejlepší auto, to je zlaté. A umíš řídit nebo ne? Ukaž, jak rychle umíš řídit. Tak sleduj. Ty, ona řídí fakt dobře, ne jako ta holka předtím a řídí pravý auto, dokonce umíš jít couvat. Sleduj, jak se obtočím. Pojď, já vyběhnu tady nahoru a tě vidím. To mi to fakt jde. Vidíš, já dostanu se zpátky na to pódium sobedo. Tak ještě mám poslední otázku. No to jak se nevyjede, no nic. Ještě bych měl jednu otázku, to bych se chtěl zeptat, jestli jsi už měla někdy nějakýho kluka. Já bych v životě neměla kluka. Počkej, měla jsi kluka nebo ne?
Ne. Dobře, nepřeskakuje ti nějak hlas? Já jsem asi nemocná, no jak jsem jezdila tím autem, tak ten vítr, no. Jasně, asi ti přeskakuje trošku hlas, tak dávám zelenou, můžeš jít dál. Díky, chlapečku, uvidíme se. Počkej, já to asi chci změnit na červenou. Pozdě, miláčku. Co to jako je? Jseš doopravdy holka? Ano, miláčku. Uvidíme se. Můj bože, škoda, že už to nemůžu změnit, co to jako bylo. Musím dávat asi víc zelených teď. Ahoj, já jsem jmenuji Izabela, připravila jsem si pro tebe takovou malbu. Počkej, Izabelo, stoupni si bokem, vím, jak vypadáš ty. No, tohle je pro tebe dáneček, ať to doneseš dopředu, to jsem kreslila cestou sem. A proč mi jako nakreslila nějakou kočku a nenakreslila jsi mi prasátko? Ty nevidíš, že mám asi radši prasátka než kočky. No, to je prasátko, mě nejdou ještě moc zvířátka. Tohle je prasátko, to je kočka, to nepoznáš? Ne, to seš ty. No jako, trošku mi to podobný je, máme stejnou barvu, jako líbí se mi to, sice podle mě to spíš kočka, ale kreslíš dobře. Umíš ještě nějaký další dobrý věci? No, ještě mám číst knížky. To mě nezajímá, každopádně seš hezka, umíš hezky malovat, dávám zelenou, jdeš dál. Jo, tak díky, vystav si to na zeď. Já si to dám do pokoje, já řeknu někomu, že jsem to nakreslil já, tak zatím ahoj, uvidíme se. Ahoj. A umíš si ty ruce, máš od barvy. No, já si umím, až potkám příště tebe. To je fakt hezký, tak máme už v dalším kole dvě holky, super. Proč jako zpíváš? Protože jsem princezna Viktorie VII. Počkat, jako doopravdy jsi princezna? No jasně, já jsem princezna, můj táta je král a mamka královna. Počkat, vypadáš jako fakt jako princezna, máš hustou korunu. No, to bys taky mohla mít, kdyby byla tvoje žena. Počkat, takže když si tě vyberu, tak já budu princ? No to bych musela vyhrát a musela se mnou chodit. No jasně, chápu, a tvoje rodiče budou asi hodně bohatí, že? Když jsi princezna. No, my nejsme tak bohatí, jen bydlíme v nějakém paláci, má tak 200 místností, pak vlastně má hrozně moc jakože půdy a tak, víš co. Takže když ti dám zelenou, tak budu princ, teda jako pokud se dostaneš až do konce. No, budeš, nevím, to super, ty krasavče. Tyjo, já se líbím nějaké princezně, já budu možná princ. Jo, líbí se mi to, jdeš dál. Díky, princezna odchází. Tyjo, takže když si ji vyberu, sice jakoby možná nevyhrou ten milion, a i kdyby ho nevyhrál ten milion diamantů, tak s ním můžu potom chodit a budu mít ještě víc, protože podle mě rodiče jsou ještě bohatší. Haha, paráda, další. Ahoj. Haló, slyšíme se? Co to vypadáš zvláštně? Já ti moc nerozumím, asi neumíš mluvit, dokážeš komunikovat nějak jinak? Co děláš? Ona něco píše. Co tam jako píšeš? Slyšíš mě? Ahoj, krasavce. Když ona píše špatně, napsala jsi to špatně, tak mi napiš, jaký jsou tvoje záliby. Jaký jsou tvoje záliby? Napiš to. Počkat, takže její předek je tady. Záliby. Napiš mi, jaký jsou tvoje záliby, nenapiš to slovo. O můj bože. Na, tady máš tu celuku a napiš mi, co třeba ráda děláš, co ráda jíš a tak. Tak teda masí červenou, to je fakt zvláštní. No, tak co ráda děláš? Jím jídlo. Píšeš úplně špatně. Červená, běž pryč. Říkám, a jdeš pryč. Červená. Hej, nech to. Bam. Padej, vypadni. O můj bože, co to bylo za divnou holku nebo kluka, ani nevím. Ahoj. Už běž pryč. O můj bože, tak tohle byl zatím nejdivnější člověk, kterýho jsem tady potkal. Začíná to být čím dál těžší a těžší. No tak, kde je někdo další? Ahoj. Ahoj, já jsem přišla, protože chci být televizi. Eh,
Počkej, není to manželka vesničana z obchodu? Neznáš se s vesničanem z obchodu? Ne, to neznám. Možná je to jenom můj manžel a to nic neznamená. No to neznamená. A v jaké jako chceš být televize, o čem to mluvíš? No, já jsem slyšel o tom, že tohle bude v televizi. Ahoj, ahoj, mami, ahoj. No, a vlastně chci, abys mačkal zelenou, abych postupila televizi. Ale tohle není žádná televizní show, tady jsi já. Hledám přítelkyni, tohle je randící soutěž. Já chci být slavná, zbaří to. Ne, tohle je randící soutěž, chápeš? Tady se rozhoduje o tom, jestli s tebou budu chodit nebo ne. No, jestli to nezmáčkneš, tak ti můj přítel neboli manžel nebude prodávat zboží v mém obchodě. To bys tam nechtěl, ne? No to bych nechtěl, ale... chápeš, a ty sama řekla, že máš manžela, tak přece nemůžeš postoupit dál v randící soutěži. Co to je za hrusej obraz tady? Nech toho! Na to manželka zapomeň a budem tvoje, smačkni to. Ne, to teda ne, vesničana z obchodu mám rád, červená, vypadni. Jo, já jsem televizi. Tohle není žádná televizní show, co na tom nechápeš? Jedno budu slavná. Běž radši doplňovat zboží, čau. Potěcha. O můj bože, co ta tady dělala. Tak další, může přicházet. Nazdar. Počkej, kdo tady jako mluví? No to jsem já. Počkej, tady má někdo strašně hluboký hlas, tyjo, tahle holka je hezká. A ty šatičky růžový, počkej, tady jenom mi někdo do toho kecá, tak chvilku počkej, jo? Ale to jsem já, ty hlupáku. Ahoj, taky ti zamávám. Kdo tady tak jako mluví takým hlubokým hlasem? Je tady někdo, halo, halo? No to jsem já, to mi se nelíbí můj hlásek. Jako ta holka na pódiu mluvíš takhle? No, dobrý hlas, co? To je můj hlas. O můj bože, no, je to dobrý hlas, ale moc mi to k tobě nesedí. A na tom je to špatně. No jako zní to dost divně, promiň, hodně tak mužsky, dávám asi červený. To je tebe zlý, ty mě nemáš rád jen kvůli mýmu hlasu. červená, běž pryč. Neznáš mě. Jako mám strašně špatný pocit z toho, když dávám těm lidem to červený tlačítko, a co mám dělat, nemůžu postoupit všichni. Další! Ty zpíváš krásně. Miau, miau. A zpíváš skvěle. Jak se jmenuješ? Já jsem kočka. Jako jo, jsi vtipná. Každopádně já hledám pro sebe přítelkyni a potřeba by ta přítelkyně měla jakoby strašně moc schopností a uměla hrozně moc dobrých věcí. Řekni mi, co umíš. No tak to už nemusíš hledat, protože už jsem je našel. No tak jaký máš schopnosti? Já umím říkat abecedu pospátku. Jasně, to je dobrý, to neumí jen tak někdo. Dál? Přesně, umím malovat ještě líp, než to je hnusný obraz, abych chtěla malovat tak 100x líp a rád a 3D. No, ty umíš kreslit 3D, okej, co dál umíš? A potom umím strašně rychle psát na počítače, protože každý den hraju hry. Ty neška, dobře, a dál máš ještě nějaký schopnosti? Šest koček, takže se můžu hodně postarat o lidi a zvířata a tak. Já jsem tebou úplně okouzlený, zelená, jsi skvělá. Dík, mňau, mňau. Ahoj, těším se, že se uvidíme v dalším kole. Já, budeš moje druhá pusa. Vypadáš fakt fantasticky. Tady tahle holka se mi zatím líbila asi nejvíc. Může jít někdo další? No tak, kde jste? Ať už to cípá, ahoj. Ahoj, já se jmenuji Nela a mám tady svýho plníčáka Sněhuláčka, dívej. Já jsem Sněhulák, dívejte se na mě. Jo, to je můj Sněhuláček. Jo, já jsem nejlepší Sněhuláček a ten kluk se mi líbí. No, to je fakt super Sněhulák, že jo? Víš, že ten Sněhulák neumí mluvit, ale mluvíš ho, ty to je jenom plišák. Ne, já mluvím sám od sebe. No, mluvíš sám od sebe, to nevidíš? Ne, toho plišáka mluvíš ty. Dej mi pusu. Ty jsi fakt divná, červená, běž pryč. Dej mi pusinku, mňa. Nech toho, já jsem ti červenou, odejdi. No, tak já jdu pryč, s tím jako si tam nech. Ne, proč mě ničíš? O můj bože, tak to byla pěkně divná. Fuj s ním. Jako některý holky jsou v pohodě, některý jsou fakt zvláštní. Co to nějaký nepřátelé? Co se děje? V klidu, schovejte ninjovský meč. Není tady někdo, koho musím zabít, abych tě ochránila. Počkej, řekni mi, proč máš ten meč? No, já jsem ninja holka a musím tě chránit za každou cenu. Počkej, ty jsi ninja, co jako umíš? No,
Pokémon třeba sekat mečem a zabít všechny. Dobře, to zní docela zajímavě, takže kdyby mě třeba někdo napadl nebo na mě zautočil, tak ty mě zachráníš? No, stačí říct, co mám zabít, já ho zabiju, nikdo ti hlavně nesmí ublížit. Dobře, to zní zajímavě, to se mně líbí, a třeba kdyby mě někdo bral jídlo nebo tak, tak ho taky zabiješ? No je jasný, když to budeš štít, tak zabiju každýho. A počkej, ty když jsi ninja, tak umíš japonsky? No jasný. A jak je tvé nejoblíbenější jídlo? Moje nejoblíbenější jídlo je sushi, já miluju hrozně moc sushi. A tak mám ráda ale burgery. Okej, to se mi líbí. A řekni mi něco japonské, dám zelenou. Arigato. Tyjo, to je tak chytrá zelená, to se mi bude hodit ta ochrana, ahoj. Ahoj. Tyjo, tahle byla skvělá, to pak můžu říct, aby zmlátila oveskase. Další. Ahoj, ty krasavče. Ahoj, řekni mi, jak se jmenuješ? Oleska, tady máš květinku, ty jeden prasáte hnusný, haha. Hej, Oveska, já jsem tě poznal, co tady jako děláš? Jak to tu dělám? I to nejsem já, teda to není Oveska. Oveskas, já dobře vím, že seš to ty, co tady jako chceš? Proč na to rande ne? Proč jako? Protože jsem pěkná holka třeba. Já s tou na rande nepůjdu, seš můj kamarád, to je divný, jaký je důvod, proč chceš, abych si tě vybral? Dívej se, ty zmáčneš zelenou a já to vyhraju, tím pádem ty budeš mít holku mě, ale kdyby mi spolu chodit nebudeme a ještě vydám 1 milion a můžeš pořád chodit s Mijou, když se šábnem teda, když mi dáš půlku, jo? Jako to zní zajímavě, ale já si tou nechci dávat pusu. A co si se mnou musíš dávat pusu? Ne, to kluka holka dělají, červená. Ha? No, tak já jsem dal pusu všem těm holkám, co jsou vzadu, to si počkej. Určitě, by žádná z nich pusu nedala, čau. Jo, dal, oni nikoho neviděli v letech, chápeš? Můj bože. Ahoj, já se jmenuji Emma, mám ráda dřevěnou barvu a růžovou a žlutou. A co máš rád ty? Ty jsi nějaká moc rychle na klid, uklidni se trošku, jo? No, tady vidím červený a zelený tlačítko, to je fakt pěkný. A ty knížky, co čteš za knížky, ty máš rád knížky? Jako knížky já moc nečtu, co ty? No, já mám ráda knížka jenom některý, takže já nevím, no, jestli nemáš rád knížky, tak to není moc dobrý, ale klidně mi dej zelenou. Jako já jsi docela milá a mluvíš strašně rychle, tě nestíhám. No, ty máš pěkný ocásek vzadu a taky pěknou mikinu a taky pěkný oči, ty jsi fakt krásný i uši. O můj bože, dávám zelenou, jsi docela milá, můžeš jít dál. Jo, díky, já jsi fakt super a to je to taky extrémní, to srdíčko je fakt krásný, tak zatím čau. Ahoj, jsem rád, že se ti tady líbí. To byla nějaká zrychlená, ale byla fajn. Další! Ahoj, to je Sara Blockmine. Počkej, ty máš logo Blockmineu na tričku nebo na mikině? No, na mikině, nechceš pizzu, já mám hrozně ráda pizzu a hraní Blockmineu. Počkej, ty ráda hraješ hry? No jasný, hry jsou nejlepší, ty je lepší než chodit ven. Jo, to s tebou úplně souhlasím, jaký hry máš nejraději? No, nejradši mám Blockmine a Roblox. Blockmine a Roblox a hraješ třeba Fortnite? Ne, Fortnite mě až tolik nebaví, radši mám ten Blockmine. A kolik hodin denně hraješ hry? Pak 20, zbytek spím a jim. Ty jsi pro mě úplně ideální. A co jsi říkal o té pizze, když ti dám zelenou, dostanu tu pizzu? No jasný, tady máš, ani zelenou dávat nemusíš. Ty jsi skvělá, každopádně zelenou dávám a zahrajeme si spolu někdy Blockmine, postupuješ. Jo, díky, už se těším. Ta byla perfektní. Mňam, dokonce mi donesla pizzu, tohle je zatím moje favoritka, ani jsem se nezeptal, jak se jmenuje, sakra. Mňam, ta pizza je výborná, mňam, další. Mňam. Ahoj, tyjo, ty máš hezkou barvu. Dík, já jsem princezna. Princezna, jak se jmenuješ? Já jsem princela Artixie, růženková, vláčněvá, zpěvačková, doutnající, přeletavá, syntesiová, harmonixská, oslnivá, zvukotvářná, prasebouchňová. Já žiju v pixelárním království Minecraftie. Mohla bys mi to vyhláskovat, já jsem ti moc nerozuměl. Princelarixia. To je první slovo z 20 asi. Podle mě jsi to řekla špatně a tohle se mi fakt nechce učit tak dlouhý jméno. Ne, Princelarixia, to znamená, že jsem princezna zároveň z pixelu. Jo, já to chápu, ale máš strašně dlouhý jméno, vem si, že bych tě oslovoval na rande a než bych dořekl to tvoje jméno, tak by už skončil den a celý rande. Až spolu budeme chodit, tak mi můžeš říkat zlatíčko. A můžu ti tak říkat i teď?
teďka mi můžeš říkat paní všemocná, vzduchovzdárná, královna a princezna v jednom. To je strašně dlouhý, asi dám červenou. Ne, já jsem ti složila básničku. Fakt? No tak mi zaspívej a podle toho, jak bude dobrá, tak se rozhodnu. To je pizza, to je nezdravá. Já vím, ale neptal jsem se na tvůj názor, chci slyšet tu básničku. Tak jo. Princezna v Minecraftu v lese růžové jak květ, oslnila prase, bouchala svým zpěvem svět. Zbalá prase lásku našla v pixelovém kraji, rozkvetala láska jako v zahradě růže krásné. No, to je docela hezký, dávám zelenou. To fakt, ale já nevím, jestli s tebou chci chodit tý špicu. Dá jsem zelenou, běž dozadu. Vidím, ještě to asi rozmyslím. No, jak chceš. Tak kde je další? Už může přicházet. Už jsem tady. Já mám strašně moc peněz. Nechceš nějaký? A peníze? Jako nějaký bych si klidně vzal, tyjo. Ty máš docela zajímavě. Jo, tady máš nějaký peníze. A kde jako bereš všechny ty prachy? No, já dělám modeling. Ty jsi modelka? No, jasně. Počkej, uděláš mi prosím tě otočku o 360 stupňů, až si ti prohlídnu celou. No, pojď se pořád. Ty jo, to by to sluší, vypadáš fantasticky a ty vyděláváš asi fakt hodně, dáš mi ještě nějaký diamanty, prosím. No, ty máš nějakou maličku zmenší. O můj bože, to je snad bohatší než my a díky, díky. A mohla bys mi ještě ukázat modelkovskou chůzi tady pomalu, abych viděl, jak dobře chodíš a podle toho se rozhodnu. No jasně, jak se dívej, u toho musíš být narovnaný a hlavně se smát. A jasně, ty se krásně usmíváš. Ty jo, to je skvělý, to je fakt skvělý. No, líbí se ti to? Jo, moc se mi to líbí a děkuju za ty diamanty. Ještě se uvidíme, zelená, postupuješ. A jak se jmenuješ? Jmenuji se Elizabeth. Elizabeth, tak můžeš jít dál, ahoj. To je nějaká maličkost ještě. Jo, díky, díky, rád si to vezmu. Takhle bohatá modelka, ještě k tomu nádherná, dává mi diamanty, tak to musím mít. Může jít další. Může jít další. Proč kopíruješ po mně? Proč kopíruješ po mně? No to je jedno. Řekni mi, jak je tvoje oblíbené jídlo, moje pizza. No to je jedno, řekni mi tvoje oblíbené jídlo. Moje je pizza. Moje taky. Moje taky. No, tak se to tam na další otázku. Jaké je tvoje nejoblíbenější hra, moje Blockmine? Jaké je tvoje nejoblíbenější hra, moje je Blockmine. Jo, moje taky. Jo, moje taky. Jaké je tvoje nejoblíbenější barva? Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Moje fialová. Moje fialová. Jo. Jo. Já jsem našel si svoji spřízněnou duši. Já jsem našel asi svoji spřízněnou duši. Jo, máš zelenou. Jo, máš zelenou. Paráda, má ráda úplně všechny věci jako já. Přijde mi, že po mně opakovala možná, no nevím, každopádně. Má ráda Blockmine, má ráda pizza, má ráda fialovou. Může jít další. Co tady děláš? Mio a ahoj. No jo, a co tady děláš, se tě ptám? No, já jsem se sem připojil jenom pro peníze a ještě proto, abych ti mohl čas už těch peněz vrátit. Na tady máš a chci vyhrát ten milion diamantů, víš? Fakt to děláš jen kvůli penězům, já to smím nějak moc nezdá. Jo, fakt jenom kvůli penězům, až mi do toho nutil Oveska s Ariel. Oni mi říkali, že jsem prostě musím mít, my jsme měli klučičí noc a najednou to skončilo tady, jo, jako, chápeš to, já ne? No, to já nechápu, teď já ti pomůžu vybrat tu nejlepší holku. Jo, ty mi pomůžeš, ty nejsi naštvaná. No, když to děláš jen kvůli penězům, tak už ji potom nikdy neuvidíš a budeš jen se mnou a budeš mít peníze. Jako, jo, to zní docela dobře, takže ty mi pomůžeš. No a nechám si všechny peníze, protože mi dlužíš. No ale tady už jeden týpek je, co by mi měl jako pomáhat, co to pořádá a kde je on? No, ne, tam někde svázaný, tam byla nějaká bláznivá holka, tak já tady budu s tebou a budu tě radit a hlavně co ti nestane. No, tak dobře, a jak tu holku pro mě chceš vybrat, jaká je jako nejlepší? To je úplně jedno, stejně to děláme kvůli těm penězům. No, uděláme nějaký speciální úkoly a podle toho vybereme nějakou úplně nejlepší, která se hodí tobě a pak už ji nikdy neuvidíš. No, třeba, co když se mi bude líbit? Jako víc než já, jo. Ne, dobře, no my můžeme to začít s první soutěží. Tak jdeme na to. A počkat, ale tady nejsou všechny holky, když jich postoupilo víc, ne? No, to si se postoupilo, ale tohle je jen první skupina. A první skupina, holky, jak se těšíte na závod? To bude závod v autech, my jo? Jo, to bude závod v autech, a která z nich dojede poslední, ta bude eliminována. Jasně, chápu. Umíte řídit?
Aha, no jasně, že umíme řídit. Co to je řízení, co to je auto? Já jsem nejlepší řidička na světě, však jsem princezna. Jasně, no to asi seš. Tak si běžte sednout do svých aut, já to půjdu odstartovat. Mio, může to odstartovat, ne? Jo, klidně to odstartuju, to je úplně jedno. Tak běžte ke svým autům a můžeme začít. 3, 2, 1, teď! Co? Já ještě nemám auto. Promiň. O můj bože, závod je tam tím směrem. Pošadu. O můj bože, on mě narazil a vy jako nejdete na závod, nebo co děláte? Já jsem ninja, já je předženu. No jasně, chápu, a co ty? No, já to jezdit nechci, protože ty jsi strašně krásný. A podívej se na své ouška, já budu jezdit za chvilku. Fajn, tak jezdíš za chvilku, jak chceš. Holky, můžete už jet, už můžete jet, závod začal. Jdu se koukat, jak vám to jde. Promiň, já jsem tě trošku srazila broučko. O, počadu, kde je ta král, no to už asi jede. Je to tam tím směrem, jedeš obráceně, modelko. Já jsem píchla. Já už jedu, nejedu nějak zvláštně, ne. Jedeš obráceně. Jak obráceně, jako tam mám je. Jo, tam. Já už jsem dojela první kolo. A máme tady první holku, tu postoupila tady tuhle tu královnu, paráda, ty jsi moje favoritka. Já jsem tady je. Můžu ti dát pusu? Ne, ještě jste nevyhráli, tak teď běžte čekat někam asi tady bokem, ať vás někdo nesrazí. Jo, tak já jedu tam dovnitř. Jo, tak jeď dovnitř, taky už můžeš jet. Jo, díky. A co ty dvě holky, to jako pořád nevědou, nebo se jim jdu říct, že musí vystartovat, nebo že prohrajou. A kde je vůbec ta modelka, tu jsem měl taky docela rád, ta mi dala ty diamanty, myslím. Modelko, nevybourala ses? Hele, co chceš? Jak jde ten závod, jak se by se dostala do cíle? Doprava, teďka doleva, pozor! Když do mě mám narazila. Já vím, promiň, broučko, jsi v pohodě. Jo, musíš dojít do cíle, dělej! Počkej, pojď sem. Co jako chceš? Co ještě zeberu, ty jsi moc tlustý. Já nejsem tlustý, co děláš? Počkej, a teďka když nasedni. Jak si mám nasednout jenom pro jedno, dělej, jeď radši do cíle, ať to dojedeš. Zkouhne si už další dvě holky, vyrazily ta ninjovka a ta hyperaktivní. Dělej, jeď! Už jedu, jeď tam dostrkám, jsem já. Jo, jsi v cíli, postupuješ taky. A co tady ty další dvě holky, my jo už vyjeli, nebo jak jsou na tom? No, aby už někam vyjeli, já nevím, kde jsou. O můj bože, kde jako jsou? Modelko Chevron, postupuješ! Já díky, já vím ještě, abych nepostoupila. Můžu si půjčit tvoje auto, já chci najít. Tak jo, když už jsem vyhrála. No, já jsem tady. Ty jsi už to objela? No, jasný, já jsem nejlepší. To znamená, že... Ty jsi bohužel poslední. Jaký, jo, ty jsi tak dobrý. Já nemůžu, to jsem poslední, to je fakt strašný, co budu ten dělat, to je fakt hrůza. No to nevím. Mio, co bude s tou holkou, co dojela jako poslední? No, bohužel bude muset být eliminována. Jak jako eliminována? Co to s ní je? Ona umřela? No, byla eliminována, to ti neřekli. Já jsem myslel, že půjde jenom domů, ne že zemře. No, tak víš, že všech těch ostatních 40 holek umřela. To jsem nevěděl. Tak ty už to víš. Můžeme se teď podívat za druhou skupinou holek? No, můžeme, stejně už teďka nemáme co dělat. A tady je dalších 5 holek, co postoupili, ahoj. Ahoj. Jak se těšíte na další soutěž, co to vůbec je, Mio? No, teďka si zaskáčou parkour a musí ho dokončit, jinak vypadnu. Jasně, chápu, a na co ten jetpack? No, aby se mohl kontrolovat, jestli nepodvádí. Fajn, tak já si budu pouštět jenom po jednom, abych na to dokázal líp dohlížet. Takže první může jít asi, kdo chcete jít první? Já chci jít první, já mám na to peníze. Co? Jo, ty jsi vlastně bohatá, tak pojď první. Tak jdu, já to zvládnu, já mám takový kurzy. Jasně, pojď, to zvládneš, skákej. To je úplně jednoduchý a primitivní. Zatím ti to jde skvěle, ty jsi neskutečně dobrá. Já vím. Co je tady tohle, jumping potion, pojď. To je úplně easy. A co jako tady, mlíko, to si můžeš dát pryč ten efekt a proč bys to dělala? No to já nebudu, nejsem hloupá. Ty tahle je hodně dobrá, ona se možná dostaneš do cíle, zaber už budeš nahoře. To je úplně easy, nic zatím neznám. Ty jo, Mio, tady tahle je hrozně dobrá. No já jsem spíš čekala, že to nikdo nedokončí. Počkej, ty jsi tak udělal tak těžce, aby se nikdo nedostal do cíle, nebo co? Ne, jen
aby to vybralo tu nejlepší holku. No jasně, to chápu. To je fakt easy. Jako, jo, vypadá to celkem easy, tak dělej. Ty to možná fakt dáš? No jasně, že to dám a dám ti potom diamanty. Jo, jo, jako u tebe chci, aby se dostala do cíle, protože tě mám docela rád. Jak jsi mi dal ty diamanty, tak jsem to mohl někomu splatit, jsem dlužil totiž peníze. Cože? Komu dlužíš peníze? To je jedno, jestli se mnou budeš chodit, tak už nebudu dlužit nikomu. Tak jo. Tak pojď už jenom pár posledních souků a budeš v cíli. To je úplně jednoduchý. Tak, dobrá práce, počkej, tady jdu kontrolovat další, tak kdo chcete jít teď, holky? Ty máš ty diamanty. A ty mi dáváš další dia, děkuju. No. Kdo chcete jít další? Takže bych to zkusila, já. A, tak jo, tak pojď, ty se jmenuješ Kočka, že? Jo, no jako to není moje pravé jméno, až spolu začneme chodit, tak ti řeknu to moje pravé, jestli chceš. Kočky, ty umí docela dobře jako skákat a běhat, takže ty bys to mohla dát, ne? No to si víš, ale já mám hlavně 9 životů, takže když spadnu, tak to můžu zkusit znova, ne? Jako podle mě, když spadneš takové výšky, tak umřeš, ale jestli neumřeš a přežiješ to, tak klidně znova můžeš, jestli platí to, že máš 9 životů. Jo, to by podle mě neměla umřít. No počkej, já vlastně, oni mě diskvalifikujou a to já umřu, když mi diskvalifikujou. Hele, už se to tohle jednou upsal, tak to dej na poprvé, musíš si věřit. Jak upsal, já jsem holka. Ale já jsem říkal, že upsala. Já už tě ani nerozumím, já jsem pod velkým stresem. Co děláš, uklidni se nebo spadneš, je to hrozná výška. Já vím, já se bojím výšek a vody. Tam je voda. Kočky se nebojí výšek. Ale vody jo, já nechci vodu. Ne, ty padáš dolů, dělej něco. A co, já se sama nemůžu dostat. Tak dopadni na všechny 4 jako správná kočka a přežiješ to. Pode mnou je voda. Hele, ty moc stresuješ a vypadá to, že asi vypadneš, jestli se nedostaneš nahoru. Pode mnou je voda, já umřu na vodu. Můj bože, no nic, jedna byla vyřazená. Kdo chcete jít teď? No tak já půjdu další. Tak pojď. Tebe jsem si taky docela oblíbil, tebe baví hrát hry. No, já nejsem moc dobrá v parkouru, jen sedím u počítače a moc netrénuju. Au. To už je podle mě pozdě. Mio, ona spadla na strom, znamená to, že je eliminována. Ne, já jsem zpátky, vidíš? To nikdo neviděl. Já myslím, že viděl. Mio, ona podváděla. Co, jak podváděla? No, ona se dotkla stromu, ona vypadla. Tak jí zabij, ne? Umři, padej. Ne! Tak, je mrtvá. To bylo docela drastický. Pojď se na něco podívat, tohle musíš vidět. Co se stalo? Já ti vezmu sebou, koukej. Ona prostě spadla z toho stromu a jsou tady nějaký diamanty, nechceš si je vzít? Tak já se ráda vezmu, když je nechceš. Tak jako, já ti peníze docela dlužím, tak si je vem tady spadla, koukni, kolik je tady diamantů a zlata. Ty jsi tak hodný, že jsi mě to nechal, já to jdu sebrat. Jo, vem si to. Každopádně, kdo chcete jít teď? Tak mám jít jako veliká princezna. Ano, paní princezno, můžete jít. Jsi zapamatovala z moje jméno aspoň. Princezna Pixelány, nebo nějak tak, ne? To je tak 1/50 mojeho jména. Hele, dělej šup, skákej parkour a nezdržuj. Tak jo, ty nevíš čo, já jsem schopná, já jsem ta nejvíc mrštná. A rychlá princezna v celé pixelárii Minecraftové. Já jsem taky mrštnej. Jo, to uvidíme. Tak dělej, skákej rychleji ty princezno. Skáč, jak nerychleji umím, vidíš. Jako zatím ti to docela dá, bych řekl pravdu, já to taky zkusím. Sakra jsem to udělal. Co jsi udělal? Nějak jsem se vybůstil, to je jedno, ty skákej a nenech se rozptylovat. Jo. Dívej se, já jsem mistrně, už jenom... Už jenom co? Už jenom poslední skok skoro, vidíš? Ještě nejseš ani v půlce. Počkat, ne, jako možná nejsem v půlce, ale jsem fakt dobrá, nemyslíš? Jako docela ti to jde, ale to já dokážu takhle skákat, vidíš? Jo, aha, takže ty teďka spadneš a řekneš, že umíš takhle skákat, jo? Tak já mám jetpack. Ale to dvihujeme, tak mi ho půjč na chvilku, ne? A já tě ponesu, nebo ty mě můžeš nést? Jako to bych asi mohl, docela jsem si tě oblíbil a ta básnička byla hezká, ale jenom když mi u toho budeš zpívat. Tak jo, tak ber. Tak počkej, tady musí nějak přistat, tady to je strašně tenký. Počkej, mám tě, tak zpívej. Tak jo, letím z prásátka.
skokem do výšen velikých. To bylo nádherný a máme tady poslední holku. Doufám, že má neviděla, že jsem jí pomáhal. Mio, teď jde na řadu poslední. Tam ta předtím to zvládla. Jo, ta princezna to zvládla. Tak to se celkem divím, aby neřekla, že umí parkour. No, ale umí a určitě nepodváděla. No, to věřím, že nepodváděla, když jí kontroloval. Jo, přesně tak, chceš další diamanty? Co ti dlužím? To se bral kde za? To mi dá ta modelka znova, teď můžeš jít ty. Teď můžeš jít ty. No, jako ty běž na ten parkour, šup. No, jako ty běž na ten parkour, šup. Skákej, to dáš. Skákej, to dáš. Mio, proč po mě opakuje? Proč po sobě opakujete? No, ona není normální, skákej, dělej, už mě štveš. To není normální, skákej, už mě štveš. O můj bože, pojď sem a padej dolů, tady to mě... O můj bože, pojď sem a padej dolů. Co jí shazuješ, to nemůžeš. To nemůžu, mi, ale co když jí nechci jako holku, tak ji můžu zhodit, ne? Tak si mě neměl vybírat v prvním kole, tohle proti pravidlům. A co ty si nechci jako... Tak, ta to bohužel nedala. Tak projde, že jsem to neviděl. Tak jdeme se podívat, kdo postoupil dál. Mio, to je hrozně dobrý lítacím jetpackem, že? No, hlavně mě nehoď dolů. Ne, neboj, ty nejsi jako ty ostatní holky, ty jsi výjimečná. Je, to je tebe hezký aut, já jsem se mohla do hlavy. Tak, postoupili teda dvě holky z pěti, to není moc. To je dobrý, aspoň jich nebude tolik v tom finále. Výpadni. Hej, Mio, já tě zachráním, jsi v pohodě? No, celkem mě bolí nohy. Takže může být na další kolo? Jo, ale tam to je hrozná, to musíme nějak vyřadit. A co jako tady tohle? No tohle je lovící challenge, tam z toho tropru, který nevidí pro pra zvířata. No jasně, chápu, a co s ním budou dělat? No a ty holky budou muset chytat prutem. No, jasně, a jaký zvířata tam budou padat? No, budou tam kuřata, krávy a prasata a krávy za 5 bodů, kuřata za 1 a prasata za 3, i když prasata by měly být za 5, podle mě. No to s tebou úplně souhlasím, jo, tak můžeme to odstartovat. Jo, tak jdeme na to, ať vyhrajete nejlepší. A kolik holek bude eliminovaných? 2 budou eliminovaný a 2 postoupí. OK, to dává smysl, tak to běž zahájit. Jo, tak já skočím nahoru a zapnu to. Jasně, tak běž. Jak se těšíte, holky? Jo, dobré. No, jsi fakt hodně. Ty budeš těm zvířata balovat, ne? No, klidně tě můžu jenom omalovat, jestli chceš. O, už můžeme začít! Já už chytám. Já jich ulovím nejvíc. A to mě zajímá, která z nás jich uloví nejvíc. Malíčko, jak seš na tom ty s rybařením zvířat? No, asi nejlíp ze všech. Jako ty tady chytáš krávu, to je za nejvíc bodu, to je docela chytrý. No, dívej, to nějak nejde. A jako moc ti to nejde, no měla bys zabrat. A jak seš na tom ty už někoho máš, dobrá práce. Já jich mám už tak 5. O můj bože, ty jdeš neskutečně. A ty ninjovko, jak seš na tom? No, mám 2 krávy. No, to je docela dobrý. A proč ty jako nechytáš, to děláš? Proč bych jako chytala, jsem nějaká rolnice chudá nebo co? No, tak jako tohle soutěž, že si se mnou chceš chodit, tak se musíš snažit. No, to mě nezajímá, já nebo já žádný otroka tady nikomu. No, fajn, tak nechytej, ale nejspíš prohraješ. To není můj problém, já vyhraju, ty si mě vybereš. To o tom nerozhoduje, ale Mia. A my už bys měla vypnout to dávkování zvířat, je jich tady fakt hodně. Já jdu na to, už ho vypínám. Dobrý, už to nepadá. Tak co, jak se na tom zatím se podívám, jak si komu daří malířko, kolik tam máš zvířat? Jo, nevím, asi hodně, myslím, že jsem zatím nejlepší. Ty máš jich tam fakt hodně, jak jsou na tom dál, jak jsi na tom ty? Já, pozor, mám se tě chytila za vazíš. Jo, promiň, ty taky neskutečně jedeš, a co ty ninjovky? No mě tedy krásně, mám tam hrozně moc kráv. Jako ty krávy jsou za nejvíc bodu a ty se fakt nezačneš snažit chytat, nebo co? No jasně, že nezačnu, co jsem? Já jsem princezna, ty nube. Jako seš princezna, to tvé chování není normální. Chytej, to už nezbývá moc času, mi kolik zbývá času? Já jdu chytat, dívej, to je nejlepší takhle. Pojďte, krávičky. Zbývá posledních 5 minut. A už jenom 5 minut, tak zaberte. Pojďte, krávičky, pojďte na slamo. Dobrá práce, máte jich tam fakt hodně, tady jich máš strašně moc malířko těch kráv. Já vím. A ty jich tam máš taky hodně, sakra, jsem spadl dolů, vytáhneš mě, prosím. Pozor, tak pohně. Musím mě chytit rukama, takhle to nepůjde. Kvůli tobě nevyhraju, kašlu na tebe.
Můj bože, tak já vylezu ven. Ninjovko, pomůžeš mi prosím? Ty řekla, že mi kdykoliv zachrání život, já spadl dolů. Jo, jasný, jdu na to. Počkej, tak. Jo, díky, ty to tam máš taky hodně, vem si, kolik bys to bylo stejku. Máš chuť na steak? Jako dal bych si steak, no. Tak jdu zabít. Hej, hej, nezabij ty zvířata, to nemůžeš. To ty máš chuť na steaky. Ne, to úplně bys neměla. Ty zabila jsi úplně všechny. Já mám půst jako stejku. Ono už asi nezbývá, ale moc času podle mě nesníneš, jak se dostaneš nahoru. To nevím, pomůžeš mi. Jak ti mám asi pomoct? Co je? Nemáš tu někde pisoár, potřebuji si jít vyčurat. To teda nemám. Jak to? Tak já půjdu asi za strom. Cože? Počkejte, tady ta divná holka vlastně. Každopádně mi okolik zbývá času? Posledních 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Chytil jsem poslední. Konec, dejte mi vaše pruty. No. Ty jeden krásavče. Dobře, ty mi dej taky prut, malíško. Je trošku pomalovaný, jo, šmudlaný. A každopádně, jak se na to koukám, tak nejmíň zvířat, vy jich máte hodně. Ty teda žádný zvířata chytat nechceš, jo? No já si hyjaný chytat nebudu, vyhrál jsem i tak. No ale to jsi udělala osudovou chybu, teď budeš eliminována. No to nebudu. Tak, ta je mrtvá a teď jdeme ještě za tou ninjovkou, tu jsem měl celkem rád, ona mi chtěla jenom udělat steak a skončilo to tak, že umřela. Ninjovko, bohužel ti musím říct smutnou zprávu, a jsi taky eliminovaná, máš nejméně zvířat ze všech. Ale si mám pro tebe ty steaky. O můj bože. No nic, tak postupujete vy dvě, nebo mám říct vy dva? Říkej mi, jak chceš, já mám hodně krav, no. Jak my dva, my jsme dvě. No jako, jo, to by přeskakoval ten hlas, ne, v té soutěži. Jo, mě přeskakoval jenom, no, já se musím jít už ale vyčurat. Jasně, tak běž. Každopádně, Mio, kde seš? Ty jsi pořád nahoře, ty spouštěl ten dropper. Ne, já jsem tady za tebou. A co tady děláš? Čurám, běž se svou Mio. Co to je? No to je jedno, tyhle ty dvě postoupila, teď můžeme jít na skupinu B do dalšího kola. Tak jdeme, teď nebylo tolik, tak to bude jednodušší. Proč jsou tady všechny holky, Mio? Na tohle je semifinále a postoupí pouze dvě. Počkat, takže ty dvě, co postoupí, tak budou bojovat o mě? No, ty dvě budou bojovat o tebe na život a na smrt, ale nejdřív musí postoupit v tomhle kole. Jo, jasně, chápu, co budou vůbec malovat? No, podle mě by měly nakreslit tebe. Tak jo, takže holky, připravte se. Máte 5 minut na to, abyste nakreslili nejlepší portrét mě. Do toho! Tak jo. Malíčko, ty máš podle mě velkou výhodu. No, to bude úplně jednoduchý, já tě mám z paměti úplně vyčtený a nepotřebuji ani, abyste jí stál. A co budeš malovat ty? No tebe ne. A, jasně, to dává smysl. A princezno, ty umíš dobře malovat? Já nevím malovat, to uvidíš, co ti předvedu. Ta princezna zatím moje oblíbená, protože to princezna, jako by jedna princezna tady byla, to byla strašně nepracovitá, tahle je docela dobrá. Oblíbená, už si zapamatovala z moje jméno. Pixelmonie, a proč tě jako nemaluješ? No, hned to bude, jenom spočítám, kolik přišlo peněz za tenhle týden. No, to je celkem dost. O můj bože, tak si počítej. A Mio, která z nich si myslí, že to nakreslí nejlíp? No, těžko říct, ale doufám, se všechny budou snažit na 100%. Chceš se jí podívat na můj obrázek, ty jeden kluku? Klidně se podívám, jako zatím mi to docela jde. Já mám takový svaly. Jo, těž tak si hubený, to syna. Jo, jsem, zatím je to dobrý. A co ty, malíčko, ty to máš nádherný. Ale Mio, jim to strašně dlouho trvá, všimla sis. No tak jim dej nějaký časový limit. A jako jo, dal jsem 5 minut, ale to je docela dlouhá doba, co budeme mezi tím dělat? No, můžeme si povídat, my jsme se hodně dlouho nepovídali. A proč bychom si jako my dva povídali? No, aby jsme se líp poznali. A jako jo, to dává smysl, ale my si povídat nemusíme, my už se známe až moc dobře, my jo. Až moc dobře, podle mě nikdy není moc. Jako asi ne, ona už začala kreslit, co to máš, to je jako všechno, co uděláš. No, to seš ty, víc a peníze nekoupím. O můj bože, to není vůbec dobrý, ale princezno, tobě to docela jde. Děkuji, já jsem ta nejlepší, já jsem to říkala, že umím vše. Jako fakt ti toho jde hodně. A co ta malířka? Ty by se měla trošku víc začít snažit, protože už nezbývá moc času. Zaberte, máte poslední minutu. No já už to mám. Ty už to máš? Počkej, kde seš? Jako ty to máš a není to moc dobrý. No to je tvůj portrét. Já takhle nevypadám, vypadám mnohem líp. Ne, vypadáš takhle. To teda ne. Ty už to máš? No jasně, už to mám. To vypadá fakt úplně přesně jako já, jak jsi to udělala. No,
úplně jednoduše, mám tě úplně v hlavě vyčtenýho, mám tam tvůj obrázek. A to je hezký, a ty to máš taky docela hezký. Jo, díky, já se musím někam hodně soustředit, aby to dobře namaloval. Ty se musíš soustředit na to malování? Jo, jo. Co ten hlas? Jaký hlas, dívej se na to sluníčko, vypadá. To je dobře. Můj bože, no konec, čas skončil. Já mám to hotové. Já taky. Tak jak se na to koukám, tak malířka půjde určitě dál, protože to vypadá úplně stejně jako já, máš to fakt fantastický malířko. Díky. Postupuješ do finále, utkáš se o moje srdce a tebe eliminuju určitě. Proč bys mě vyhodil? Uklidni se, klídek. Ty jeden, jak to jsi mě vyhodil, že jsi nakreslil tenhle oddíl, tak jsem au, já jsem tě nakreslil jako obra. Tak to bylo trošku děsivý. Princezno, ty postupuješ, máš to perfektní a jsi moje oblíbená princezna. Já věděla, že se tě budu líbit. Děkuji. A tebe budu bohužel muset taky eliminovat, protože se mi tohle vůbec nelíbí. No cože, to je fakt dobrý, proč si to nelíbí? Protože ses vůbec nesnažila. Eliminace! Au, to bolí! Au, mě ty blesky trefily, to byla hrozná bolest. Jsi v pořádku, lásko? Lásko, jo, jsem, tam může být na finále, Mio. Tak jdeme, ale to bude fakt boj na život a na smrt. Takže v čem spočívá finále? No, tady sebou holky shodit do lávy a může přežít jenom jedna. Takže holky, ta, která z vás vyhraje, tak získá moje srdce, takže předtím než začne tohle grandiozní finále o to, která z vás nebude mít, tak musí dát všichni lidi like. Já už jsem ho dala. Tak ať lidi dají like, ať je můžu zahodit. Jo, zhodí, jako princezno, přijdu trošku víc tobě, tak do sebe, 3, 2, 1, teď! Pojď sem, já tě zničím. Ty jedna, nech mě být, co mi zahazuješ, jak ty jsi vystartovala dřív než já. Ty hnusná kráso. No, tak až mi řekla krása, protože jsem krásná. Ne, hnusná. A jak může být jako krása hnusná, to nedává smysl, malířko. Au, pojď sem, já si ti takhle nadejnu, teď jsi skoro u té hrany. Ty se můžeš trefit. Můžu. Mio, komu fandíš ty? Já nefandím ani jedna. Cože? Já fandím asi malířce. Cože, a to je druhé, no to je jedno. Tak do toho! Pojď sem, já tady použiju páčidlo, ty jedna, tady máš. Můj bože, princezno, to se ale může, ty jsi princezna, takže ti to promiju, paní Pixelmolie, nebo Pixelmony, nebo jak se jmenuješ. Pojď sem, ty jedna, já mám páčidlo. Páčidlo ty nemáš, pojď sem. Co to, já nemůžu jíbat. To se nesmí. Ale blbost, Mio, to se může, takže máme tady asi výherce a výherkyní se stává tahle ta princezna. Dáme si poso. No tak já ti předám darty na princezna. Mio, co jsi to jako udělala? No tak tady jsem zůstala jen já a dáme si poso a necháme si všechny peníze. Jo, ale proč jí Zabasona vyhrála? Co se děje? Tohle jsme se nedomluvili, tahle šílená ženská mě tam svázala a já jsem nemohl pořádat tu soutěž, a ne úplně blázen. Počkat, klídek, hlavně na ní neútoč. Každopádně, když jsme tam vyhráli my dva, tak to znamená, že dostaneme každý polovinu peněz? Ne, vy nic nedostanete, to bylo sfalšovaný, vypadněte, než vás zabiju. Než nás zabiješ, my jdeme. No, abych ho nezabila já, no, nubáka. Klid, schovte ty meče, tak my už odcházíme, tak děkuju moc, ta soutěž má zábava. No to teda žádná zábava nebyla, když umřel kvůli jiní 50 dolek, ach jo, to bylo zase ztracených peněz. Mio, ty jsi nechala zabít proto, abys byla se mnou ty? No, možná trošku. Je to nádherný. A teď už radši jdeme na skle. No nazdar, už vás nikde nechci vidět. Ona se na dokonce i cestu, super Mio, on je docela hodnej. Děkujeme, pane. Vypadně, ten vás zabiju. Jo, klid, my už jdeme. Mio, věděl, že já jsem ty peníze chtěl vyhrát proto, abych ti mohl koupit nový věci do baráku, za tak mě pořád půjčuješ peníze. Ty jsi tak hodnej, naštěstí to všechno dobře dopadlo. A bude to nová televize? No jasně, když mi dal hodně diamantů. Jo, to je pravda, my jsme hodně diamantů dostali, paráda. Já mám tu nejlepší holku na světě, a vy nakupujte nám pokážu teďka CZ.